Ahoj, děti! Máme otevřenou stranu nadepsanou prázdnou hvězdičkou. Díváme se na druhé cvičení, které otvírám, a čteme si zadání: počítej, spojuj čarou. Tak jo, tak co máme počítat? Tady máme počítat ty geometrické tvary. A něco podobného už jsme dělali. Tady je ruka a tři vstyčené prsty, takže budeme spojovat s počtem tři. tam, kde budou tři geometrické tvary. A než se do tohohle toho pustíme, tak si trošku to procvičíme. Tady vidím ruku, tři vstyčené prsty, takže které geometrické tvary tam mám dát? Tři zelené Obdélníky. Tak, bez vás svítíme zeleně, máme to správně. Tak zase spočítejte počet prstů a řekněte mě, kolik, jaké barvy a který geometrický tvar. Tak prosím, poslouchám. Mhm. Tři žluté trojúhelníky. Jdeme dál. Počet, barva a geometrický tvar. Tak poslouchám. Ano, čtyři zelené kruhy. Tak co tam mám přesunout nyní? No, poslouchám. Ano, ano, už slyším. Čtyři modré trojuhelníky. Tři červené čtverce. Dva žluté obdelníky. Tři červené kruhy. Dva žluté čtverce. Já na vás vždycky čekám. Jeden zelený trojúhelník a máme hotovo. Tak jsme připraveni, vracíme se do cvičení a nejdříve je tady napsáno počítej. Tak, tři červené čtverce. Dál tady máme tři zelené obdelníky, čtyři modré trojúhelníky, dva žluté obdelníky, tři červené kruhy, jeden zelený trojúhelník, dva žluté čtverce, čtyři zelené kruhy, tři žluté trojuhelníky. No a nyní si můžete přerušit video. Vypracujte podle zadání, které si ještě znovu přečteme. Počítej, co jsme udělali. Napiš čáru, čili spojuj. Nejdřív to vypracujte sami a za chvíli si video znovu puste, no a porovnáme si řešení. Tak se dejte do práce. Tak máte, tak tři červené čtverce jste připojili, přidali jste tři zelené obdelníky, přidali jste tři červené kruhy a ještě tři žluté trojúhelníky. Máme to schodně? Bezvadný, takže my už doznáme počet, barvu a i geometrické tvary. No to je skvělé.